okraji Příbramského rudního pole, u trhových dušníků, blízko soutoku, Bohutínské a Příbramské litavky. Na louce za mnou, která je teďka zarostlá kopřivami, jsou rýžovnické kopečky. A na několika místech v jejich okolí byly nalezeny keltské střepy. Zdá se, že první prospektoři sem přicházeli před dobou, která je od nás vzdálená více jak 2000 let, a poslední prospektoři vlastně přicházejí dodnes. Jsme v kraji, který téměř 2000 let zní dotyky mlátek rýžovnickými miskami a hornickou činností obecně. To, čemu říkáme Příbram, bývala 2 městečka. Trhová osada Příbram a Hornické Březové hory. Dolování se odehrávalo zhruba na ploše 1 čtverečního kilometru uprostřed Březových hor, kde dodnes zůstaly zachovány doly Ševčínský, Vojtěch a Anna. Hornická a Příbram jsou vlastně 3 revíry v jednom. Ten nejstarší je zlatorudný, nikdy nehrál žádnou velkou roli a patří hlavně pravěku. Ten druhý, asi nejdůležitější, se odehrává zejména mezi 13. stoletím a rokem 1978 a patří rudám, zejména stříbru, méně olovu, zinku, v podstatné míře rovněž mědi. Ten poslední revír se začíná odehrávat někdy po roce 1947, končí těsně před rokem 2000 a náleží Uranu. Příbram byla naprosto jedinečná v celé rakousko-uherské monarchii tím, že to bylo jediné velké těžené ložisko koncem 19. století. My si musíme uvědomit, že existovala desetiletí, kdy 90% produkce veškeré monarchie, to znamená jako pomalu veškeré stříbrné dolary, byly z Příbramy. Dokonce byl rok koncem 19. století, kdy Příbram dal celých 98% veškeré produkce stříbra, vlastně toho celého velkého soustátí, ve kterém jsme tehdy žili. V pravěku a v raném středověku převládala těžba z dobývacích dělíků, které byly otevřené, byly hluboké 20, někdy 50 nebo 80 metrů, ale pak už se zatápěly a věc bylo nutné řešit jiným způsobem. Zejména pod vlivem saského hornictví, které zase čerpalo z keltské a antické tradice, se začínalo s ražbou odvodňovacích štol, které byly schopny odvodnit vlastně celé velké kopce. Ani to nestačilo, protože značná část rudy ležela hluboko pod úrovní spodní vod. Nejprve se tedy začalo s těžbou úklonných šachtic, které většinou sledovaly žílu. Ale jakmile takováhle šachtice dosáhla hloubky třeba 200 metrů, tak bylo hrozně obtížné po tom zvlněném nerovném povrchu nahoru vytahovat vodu nebo rudu. A tehdy nastoupila nová éra a byla to éra vertikálních šachet, které umožnily skutečně jako velkokapacitní dopravu, třeba tunu materiálu najednou dokázali vytáhnout. Dávní horníci mívali takovou koženou zástěru, které říkali flek. Ona jim jednak chránila ledviny a jednak umožnila takový zvláštní sport a tím bylo sjíždění do dolů. V některých dolech to bylo tak, že doly byly vybaveny šikmými takovými ustupujícími chodbami a v nich byly lesce kulaté, vlastně kulatá dřeva, z jedné strany vyhlazená. Takže dolů horník sfáral velice jednoduše tím, že se vlastně svez pod té fleci. Když les nahoru, tak ten kmen otočil a tam byly stupně, on po těch stupních zase vylez, tomu trvalo delší dobu, ale také se mu to povedlo. Já tady sjíždím do systému příbramské dědičné štoly, která představuje vlastně unikátní technické dílo v celých Čechách. Samotná štola je dlouhá přes 20 kilometrů, ale navazuje na ní systém asi tak 90 kilometrů odvodňovacích a sváděcích rýk, včetně 5 rybníků. A ta voda dál tekla dědičnou štolou dalších zhruba 8 kilometrů, až vytékala u dušníků zcela samospádem. A celé nám to ukazuje, že ty doly, že to není vlastně jenom místo toho dolování, a že se většinou jedná o celé hornické krajiny propojené sítí vodních přivaděčů, rybníků, starých cest, kováren a hutí.
Víte, člověk už v podzemí viděl ledacos, ale tohle je doopravdy div, skoro jako technický zázrak. Představte si vysokou komoru, více jak 20 metrů. V ní v různých výškách procházejí chodníky a žebříky a ty umožňují pohled na drkolnovské vodní kolo. To samo má průměr 12 metrů a mělo výkon 16 koňských sil. Tohleto kolo bylo součástí systému původně 2 kol. Ta kola jednak čerpala vodu ze zhora, poháněla pumpy. Jednak to druhé kolo, které dneska už neexistuje, tak sloužilo k provozu důlního stroje a úpravárenských zařízení. Kromě toho vlastně ta voda, která dotekla sem, vytékala štolou, která je poměrně dlouhá, v úpatí svahu a vracela se nazpátek do revíru, kde poháněla další vodní kolo. Tohle kolo fungovalo od roku 1850, zhruba do konce 19. století, pak přestala těžba. Když si uvědomíte, jak do toho 19. století bez fosilních paliv, jak zoufalý byl v podstatě zápas o každý kousek energie, jak kvůli tomu, abyste dostal gradient několik málo metrů výškových vodního sloupce, který byl schopen pohánět nějaký stroj, tak klidně bylo nutné vyrazit štolu dlouhou 400 metrů. Tady vidíte prostě tu chudobu, tu zarputilost a tu dlouhodobost těch lidí, kteří potřebovali nějakým způsobem žít s omezenými zdroji energií. V Příbrami jsem vystudoval hornickou průmyslovku a jsem na to hrdý. Tohle je můj důl, sem jsme chodili na praxi. Mezi geology se říkalo, že když někdo prošel Příbramí, tak může projít celým světem. Měl jsem vlastně to obrovské štěstí, že jsem tady zažil něco, co se podobalo prodlouženému 19. století. Na šachtě se pracovalo klidně, nespěchalo se, lidé se navzájem znali, všichni si tykali a za ta léta o sobě věděli první i poslední. Zdejší štoly mají středověký základ, ale většinou pochází až z 19. století. Bývají raženy v tak odolných horninách, že původní měsíční postup byl bez použití střelného prachu jenom kolem 2 metrů. Tady si můžeme ukázat jednu velice důležitou věc. Jsou to naprosto novodobé úpravy štoly, která byla měkká a hroutila se, zasypávala se. Tyhle ty cihlové pasy pochází až po roce 2000 a představují takový ten dobrý, citlivý přístup k ochraně podzemí, protože nechávají prostor pro horninový masiv. Je vlastně vidět ten původní charakter štoly. V dobách, kdy jsem na Příbrami fáral, se do těchto povrchových partí už nikdy nechodilo. Byla to neznámá země, o které se vyprávěly různé zkazky a příběhy. Musím moc pochválit pracovníky zdejšího muzea, že dokázali tyto hornické památky zpřístupnit veřejnosti. 25 metrů pod povrchem Březhorského revíru se nalezá další významná pamětihodnost. Je to vodní patro neboli Wasserlauf. Představte si, že jako na povrchu existuje potok a na tom postupně jsou mlýny, tak tady mám systém štol, kterým prochází podzemní potok, který postupně rozhání 5 velkých kol. A tahle kola, buď to fungují tak, že obsluhují upravárenská zařízení, anebo pomáhají při těžbě rud. Ale to, co je možná podstatné, že stejný důmysl, který vedl k vytvoření toho systému, toho vodního patra, vedl po roce 1870, když byly zaváděny parní stroje, k vytvoření neméně takového jako promyšleného a sofistikovaného systému nádherných parních strojů. Jsme ve strojovně dolu Vojtěch. Parní stroj byl několikrát vyměňován, protože šachta se prohlubovala. Takže poslední parní stroj měl výkon okolo 500 koňských sil a pochází z konce 19. století. Jakým způsobem to vlastně celé fungovalo? Tady je nutné si uvědomit, že strojník, který obsluhoval ten těžní stroj, to byl něco jako letový dispečer. Na toho se téměř nesmělo mluvit a měl nesmírnou zodpovědnost. On odsud ovládal pomocí signálu a také poslouchal signály z dolu. To znamená, na bubnech byla natočena lana, šla na lanovnice nahoru, na těch lanovnicích byly 2 klece, které se vyvažovaly a sjížděly dolů. To znamená nesmírně důležité, jakým způsobem ta klec si sedla na dané patro.
K tomu sloužil systém signálu. Například tohle je signál stát. A podobně to bylo rozfázováno, další a další signály umožňovaly pohyb klece nahoru a ukazoval světu, jak je monarchie mocná a pokroková a kolik šikovných lidí v ní pracuje. A měl pravdu. Myslím si, že kolem roku 1875 skončilo, a to úspěšně, české národní obrození, protože národ získal takové sebevědomí, jaké by v 20. století získal třeba přistáním na Měsíci. Pochopil, že může konkurovat světu a tomu pomohlo trochu se vymanit z bývalé malosti. Firmy musíte každých 200 let kupovat nový automobil, protože ten původní zastará. A to je z historického hlediska mají příbramské doly přeci jenom jednu nevýhodu. Dobývání v 19. století tedy bylo tak intenzivní, že přerazilo a zastřelo téměř všechny známky staršího dolování. Nicméně právě v té horní části revíru se na několika místech dostáváme do dobývek, které pocházejí pravděpodobně z 16. století, jako jsou například Petrské jámy. Ražba jámy nikdy nebyla jednoduchá záležitost. Bylo zapotřebí, aby jáma procházela blízko žíly, ale jámový ohradník, tedy ochranný pilíř jámy, nesměl vázat nevytěžitelné zásoby rud. Ražbu jámy vždycky urychlily zlomy či oslabená místa horninového masivu, ale podle nich zase často docházelo k průvalům vod. Mnoho jam muselo být opuštěno kvůli velkým přítokům vody. Od jámy se rovněž očekávala stabilita. Teprve v posledních 2 staletích mívaly jámy těžné a lezní oddělení, ale starší jámy nebo i menší provozy spouštěly horníky do dolu, všelijak zaháknuté na těžním lanu nebo na primitivních sedačkách či v okovech. V dobách mých příbramských studií jsme často toužili proniknout do středověkých systémů horních pater. Splnilo se mi to vlastně až dneska v těch chodbách, pravděpodobně z 16. století. Všimněte si ten detailní, charakteristický profil těch kresanic, těch ručně odkopávaných chodeb. Zároveň další důležitá věc je charakter rudní žíly.
Když jsme dole, tak rudní žila to na kalcitem, křemenem a rudními minerály je nesmírně tvrdá. Ale tady, protože po té žíle zatéká i voda ze zhora a rozrušuje to, tak se vlastně ta rudní žíla proměňuje ve směsici jílových minerálů, ve kterých plavou korodované zbytky rudních minerálů. Jak vypadá příbramská rudní žíla? Základem je opět ten zlom. Teďka plocha zlomu není rovnoměrná, ale všelijak zvlněná, takže když dojde k posunu po tom zlomu, tak vznikají volná místa a hluchá místa, to znamená tam, kde se ruda může koncentrovat a tam, kde vlastně ta hornina je smáčknutá u sebe. V optimálním případě jsou od sebe oddáleny boky pukliny, takže horké roztoky, které sráží různé sole a minerály, tak je sráží symetricky od boků směrem do prostředku. Většinou začínají galenitem, sfaleritem a dalšími rudními minerály a končí křemenem nebo kalcitem. V jiných případech ale dojde k drcení a ta žilná výplň je vyplněna úlomky hornin, takzvanou brekcí, která někdy porůstá dalšími minerály a pak vznikají složité, krásné kokardovité struktury. Vůbec nejzajímavější příklad je ten, když vznikne nakonec v té výplni nějaký volný prostor a do něj krystalizují nádherné krystaly kalcitu, křemene, baritu a dalších minerálů. Podobně jako se vyvíjela hornická technika, tak se rozvíjelo i hornické bydlení. Ve středověku slýcháme o různých chatrčích a boudách. Od 18. století se již běžně objevují chalupy, podobné zemědělským domům, ale jen s malými Korunovací Příbrami je Svatá hora, jedno z nejslavnějších poutních míst celých Čech. Tato Svatá hora souvisí s hornictvím na několika úrovních. První věc je taková, že vlastně hned takhle za kopečkem je studna s radioaktivní vodou, o které se věří, že má léčivé účinky. Je zvláštní, že víc radioaktivních vod vlastně figuruje na poutních místech. Možná je to tím, že do sebe dostanete radioaktivitu, je to něco jako očkování, co některým lidem pomůže nastartovat imunitní reakce, nebo je to možná efekt jako v Jáchymově. Nevíme pořádně. Druhá věc je Černá Matka Boží. Uvnitř ve svatyni na oltáři, který je udělaný z místního stříbra, je malá gotická soška Černé Matky Boží. Tahle ta věc souvisí se zvláštním typem hornické zbožnosti. Horníci hodně závisí na štěstí a jsou hodně v nebezpečí. Naštěstí, kde najdou stříbro, kde najdou rudu, že jo. A taky na tom, jestli na té šachtě nezahynou. Takže oni si vytvořili takovou víru, která sahá od někud od pohanství do křesťanství, od permoníků
až po Panu Marii, až vlastně po Pána Boha. A tahle ta hornická zbožnost se jako prolínala vždycky do celého života horníků. Po roce 1945 bylo jasné, že na území Československa musí být víc radioaktivních ložisek. Takže se začalo s ověřováním kdejakého výskytu uraninitu. Na Příbram nikdo moc nevěřil. Revír byl obrovský a našlo se tady vlastně jenom několik málo anomálí, několik málo uraninitů, zejména na dole Lil. Nicméně bylo rozhodnuto razit první šachtu, která byla hned vlastně pod Svatou horou. Ta strhla pramen a nenašla skoro nic. Ale další šachty začaly postupně, to bylo dost velké překvapení, objevovat obrovský uranový revír, který byl na povrchu poměrně chudý, ale to, co bylo anomální, on bohatnul do hloubky 1 kilometru a hlouběji se zase vytrácel. Příbramský hornický skanzen je něco víc než muzeum, které nabízí exponáty. A dokonce je i něco víc než podzemí, které nabízí zkušenost. Ono se v dobrém smyslu slova stává zábavním střediskem. Jehož vláček přináší i radost. Ptáme se, proč by muzeum mělo bavit. Vždyť od toho jsou divadla a zábavní parky. Ale tam je zábava jenom účelem. Tady je prostředkem, aby se dospělí i děti skrze radost něco naučili a něco získali. Líbí se ti to? Prosím. Trať, po které začal důlní vláček jezdit, má zatím pár set metrů. V plánu je však prodloužení trati až k dolu Vojtěch. Aby to bylo možné uskutečnit, bude muset projíždět Ševčínskou štolou. Na povrch vyjede přímo na nádvoří dolu. Tam bude konečná stanice pro návštěvníky muzea. Muzea, jako je to příbramské, jílovské či kutnohorské, mohou fungovat jenom díky pochopení vlastního města nebo kraje. Pouhé nadšení bez institucionální podpory nestačí. Dobře to vidíme na soukromých muzeích, která jsou živena energií svých tvůrců, ale bez ní skomírají a hynou. Řekl bych, že to byla shoda určitých okolností, šťastných náhod a také jaksi to, že v ten určitý okamžik byli správní lidé na správném místě. Měli jsme to štěstí, že v době, kdy vlastně končila těžba na bývalých rudných dolech Příbram, tehdejší vedení mělo smysl pro záchranu objektů, které sloužily jejich provozu. Trošku jiná situace byla v areálu dolu Vojtěch. Důl Vojtěch totiž po roce 1990 prošel privatizací a objekty chátraly dokonce na tyto památky světového významu. Uvědomíme si, že na dole Vojtěch byl v roce 1875 dosaženo poprvé na světě hloubky 1000 metrů. Tak byl vydán dokonce demoliční výměr. Ty objekty jsme sebrali v uvozovkách hrobníkovi z lopaty. V roce 2000 jsme tyto památky zpřístupnili veřejnosti a za tento počin jsme získali cenu Muzeum roku neboli Gloria Musealis. Loučíme se s městem Příbramí. Příbram, jak jsme viděli, má několik evropských a jeden světový unikát. Je zde jedno z velkých stříbrných ložisek celé rakouské monarchie.
a je také zde zároveň jedno z velkých hydrotermálních uranových ložisek světa. Rovněž příběh tohoto muzea je velice zajímavý tím, že se podařilo shromáždit celý hornický skanzen, který můžete procházet celý den.